Tak už se blížíme zdárnému výsledku. Ještě tady poslední nepřátelská armáda. Tady jinak tady toto nejde sjet. Já jsem to chtěl právě zkusit, že jim si jdu takhle do boku. A ono to nešlo. To počítač není blbý, on počítač se skrýl. Tak jdeme na to. Tady blobnem. Šarže! Pozor! Hej! Go! Tak ne, tak go ne. Třeba tady tíhle řekli ne. Ty řekli fuck this. Kam jdete, moc nechápu, ale... Mob, tyjo. Když je tak blbý, že to musím obět až tudy. Dobře. Tak vy pojďte sem. To snad dáváme, ne? No jistě, ty brďo. Střílejte do něj. For Germania! Pořád ještě stojí. Ale mají hezký amfiteátr. Do nich. Do mobu. Jinak, ká zajímavost, tu bránu se mi pořád ještě nepodařilo zabrat. Už teprve teď, tyjo. Když o tom mluvím, tak najednou to si řekli, no tak jo, tak už ji může zabrat. Tak kdybych chtěl zkoušet nějaký nesmysly. Jo, ona si bude. Tak hotovo, ne? Chceš jako... Myslíte si, že bude tak blbej, že to udělá? Jo, on nás bombarduje. V bůzovkách. Tak jako klidně může, jako jestli chce, tak ježiš věška. Teď už začne přicházet obody. You don't say, bro. Proč moje kavalerie stojí tam? Přesně, když jsem klíkl někam sem. Form a shield wall. No, chci se tam dostat, frére? Ho, ho, ho. Do nich. To asi nedáme. Když na to dostanu zase ta věžka, může sejmout pár i jeho. Vaši, kliká se. Kliká se. Máj! Konečně, jo. Jo, hele, ani ta to nedává. Možná přijdu o tuhle kavalerii. Ne. Victoire! Heroic victory! Balanced force? Ho? Co to je za achievement? Hned se podíváme. Jenom 308 ztrát. Přičemž nejvíc žil tady ta jedna kavalerie, která byla vyklepnuta. Což byl pěkný bullshit, protože tam na ní střílelo něco, co jsem ani nevěděl, kde to je. Ale Andreas teda nic moc, no. No a Makedonie přišla o Pelu. Budeme okupovat. Karolus, rank 5. Počkat, cože? Jo, už jsem si chtěl říct, proč to nemám. Asi. Jo, dáme tady toto. Soldier. Lidé v Pele jsou nejsou zrovna nadšení. Kdo by to byl řekl? No a teďka půjdu na Atény, který jsou taky prázdný mimochodem. Což je docela smutný. Sparta bude jaký prázdná, ne?
Tak necháme jedno kolo doplnit, asi jedno kolo fakt nechám doplnit. Najmu nějaký zase ty a půjdem na to. K vám se samozřejmě nedostaneme jako na svíňu. Římaní tady zřívě se o něco snaží. Počkej, já nemůžu, jo, tady není jídlo. No tak mi opravuje, musíte počkat chvilku. O, dodu. Settlement captured, Pella. Jak na tom vůbec jsou teďka Makedonci? No už toho moc nemají. Tři provincie. I will listen carefully to your words, low. And then give... Tak máte smůlu, no. Greetings to you. I trust you come with a přidávám k tomu ještě toto. Tak, tak nic, no. Jo, tady je naše amazing armáda. Která bude postupovat směrem sem. Mimochodem je fascinující, že tohle se jim stále ještě nepodařilo vyřešit. Ty lagy na téma pě kampaně, to je jako docela fascinující. A třeba je chyba ve mně, no. Minus dva je... Lidé tam nejsou. Hele, Atény tady mají město. Hoho. OK. A i tady mají město dokonce. A i tady mají město dokonce. No zajímavé. Ty Atény se moc nezdají. Dokonce i tady mají město. Ano, tak Atény, pozor. Já jsem je podceňoval. Tady budeme mimochodem rebelie. Což je smutné, ale... Je to tak. Tady přece nemůžu rekrutovat. No jasný. Ale můžu tady určitě z tohohle, protože to budu potřebovat. Tady to budu potřebovat. No a než tohle všechno budu moct přestavět. Tady bude nějaká rebelie, to nebude hezký. To nebude hezký. Tam bude nějaká velká rebelie a to zase bude oprus. Teď na mě vlítne Řím a objeví se tady Římaní se samopalama a bude mít ještě větší problém. Ani toho Římaní, jak se dívám, už moc nemají. Což je pozitivní. To je hodně pozitivní. Dá se, že se nám to konečně podařilo. To mi nevadí. No a tohle je horší. Sparta, Katar, aha. Atény, Veneciové, o. Spearball. Sparta, Řím, haha, Aliance. Makedonie. Jo, no ale tak Ardienai, nebo Ardiana její.
Nebo jak oni se v podstatě jmenujou. Stejně skončili, že jo. O, oh, plus 20, super. No, to my nic takového nemáme, co? Minus 4 jídla a je tam už minus 4, tak to nemá cenu. Ale výzkum Night Hunt, no já to zbořím a postavím něco jiného. Tady je Public Market. Uvidíme, jak to půjde. Minus 8 jídla a to dává taky minus 8, tak to si nikam... A vlastně to ani nemůžu stavět. Tak vás vyklepnem. Proč nemůžu? Můžete mi vysvětlit, proč... Že mě někdo sabotoval tu armádu? What the fuck? Tak. Tohle nebudu potřebovat. Tady postavíme. Asi na ty od... no. Toto. Toto zboříme. Toto zboříme. A jdeme dobít Larisu. To je velice těžká bitva. Myslím si, že ji odsimuluji. Doufám, že o něco nepřijdu. Nějakou jednotku. No, moje kavalerie dostala pořádně na zadnici. Ale to tak nevadí. Tak. Zkusí počkáme a vlítneme na Atény. Jo, a vlastně já tady mám finance, tak se půjdeme pojít ke Spartě aspoň. Co Sparta? Taky prázdný. Počítači. Ach jo. Nechci vybrat toho signatáře, vlastně. Já mám jenom... No, to nevadí. Já nic tady nevidím, tady je jako mlha, nebo co to má být. Tady to jde nahoru, což je dobře. Jenom mě teda štve fakt, že nemůžu teď dát tady tyhle borečky. Je docela demence jako no. No jinak se dívám, že už jsem na tom dobře jídelně. A nemůžu stavět. Teď už můžu. Stavíme toto, stavíme toto. Roma invicta. Skoro. Jo, já jsem... Tak. Lidé jsou šťastní. Lidé jsou happy. Ještě za chvilku a budeme moct poslat další armádu. Tak, ještě něco jsem chtěl vyřešit. Už asi ani ne. Jo, už tady mám špeha. Pak špech by mohl jít. Aha. Ještě sem vlastně se budu potřebovat vylodit. Nebo tady přesně činou tady se budu potřebovat vylodit. Což asi provedu tady s tohle armádou, která je tady u dnešní té Marseille. Tak se vylodím tady na Sardinii. Bude to OK.
Oh, father be praised, how can I help? Tak asi všechno, ne? Když tady lidé nejsou příliš šťastní. Což se dá pochopit. Tak já jim... O 4, no, tak... 401. A tak asi jo. Asi jo. Jo, to, vy to, může, to se může urychlit. No, tam Brouči dostali docela na prdel, se dívám. Že by si počítač uvědomil, že jdu na Atény. Bylo by to od něj celkem prozíravé. Lol. Tak jako když mám celkem šanci, jak to asi odsimuluju. Je pravda, že nás víc. Když jsou to jenom speed levy. Close victory, ha. No, no. A tak teď je konečně třeba budu moct sejmout. Už by to jako chtělo. Protože jsou velice otravní. Velice, velice, velice otravní. Zvlášť, když se mě ještě otočila mapa, což je ještě víc otravnější. Takže nějak jako moc netuším. To je se na to... O, heleme se, co tu tam je za velkou armádu na Vysosu. Nebo teda U na Vysosu. Hele, že by to zabrali konečně to město. Kéž by. I když spíš jako jsem to chtěl po Etruscích, aby to zabrali, ale... Dobře, no. Syrakus je to taky bude ještě zajímavý. Ale ne. Otroci, měli jste sakra zautočit tam a ne sem. No jak dobře, no, tak aspoň to bojem. Spear Warriors. A já nechal prší otroci. Chápete tu logiku? Otroci stojí u prázdného města. Ale oni se rozhodnou přejít až ke mně, k opevněnému městu navíc, které v němž je armáda. Nechápu. Nechápu. Ale... Jestli to chtějí, mají to mít. To je fakt ale otrocká logika, no. No spíš logika otroku. Proč dobít nechráněné město, když přece stejně tak můžete dobývat i toto opevněné město? Fuck me, right? Set them alight! Guard! Youth! Guard! Demonic youth! Scouts! Jo, to jsou furt Scout Riders, jenom oni mají jinou ikonku teďka. Balista! Dostřelí tam ta balista? Přidám sem. Jo, to by šlo. To beru. Germanic Tribesman. My budeme stát tady. Tak nebudeme. Budeme stát tady takhle. No a ta kavalerie je jako hezký, ale... Upřímně řečeno... Co s váma? Jako vás tady nechám jako zálohu. Dívej se na to. Socho. Že jsme vaše město ještě stále nepřestavili.
Doufáme to stínem zapálit. Tak si to zrychlíme, protože počítač bude slow. Kolik zkusu bych mohl stavět, zkusit? Ukaž. Jestli to zafunguje, jo. I proti tomu to. No rozhodně to funguje proti ním, že jo. Ale jestli to pomůže proti těm hřebíkům. Žebříkům. Zkuste se zaměřit na tuto jednotku. Tomu žebříku to asi moc nepomáhá, co? Tak asi za... Jo, to ještě času dost. Ale jo, tady ten už hoří. Tak jo, funguje to. Jsem rád. Nebo hoří, spíš jako doutná. Pořád nic. Ti tu pořádaně čekají a dívají se na své kolegy, jak tam jdou. Říkají si, no ty vole. Proč jsme raději nedobili to malé město? Proč jsme raději šli sem? To přece taky už musí začít doutnat. Vy neříkejte, začne doutnat jenom jeden. Haha, je po žebříku. Už střílejte, ne? Možná i. Krása. Možná ne úplně pro ty otroky, ale pro mě, mě to nevadí. Tak jo, vy můžete začít přestat střílet. To vás ještě ušetřím. Taková, jaký bombardování prostě. Tenhle žebřík je jasný. Horší jsou tady tyhle. Ten je jasný, ten už taky začíná pomaličku. A tady po čestu já, co mám dělat? Sakra. Ten naštěstí doutná. Ale tady tenhle nevím teda no. Ready for battle? Demonic tribesmen! Youth! Deep Lord battle! Ready! Demonic musíte tam rychle vylézt, teda ale. Sakra, Fardy míš 22 jenom. Do nich, do nich. Germanic Tribesmen, do nich. Oni to se na chvilku udrží. To snad ne. Se mi tam naženou kretení. No, no. Co s tím nadělám? Do nich, útok. Potřeba teď tyhle dvě jednotky. Co vy, jak se mi vám daří? Jo, dobře, já teda dám ty výbušný, mě se... A výbušný nejsou méně přesný, že jo? Navíc, když oni utíkají. No nic, vypadá to, že se stáhnem. Stáhneme se tady a nahoru, až to bylo vtipný. Ale jo, fakt ty body se vrátily, vidíte? No vlastně, že jo, to vlastně ten hlavní bod je tady, tak to by dávalo smysl, že? Jo, můžete mimochodem střílet normálně.
jenom dávejte. Máte normálně, what the fuck? A přece ten žebřík. A já on pomaličku možná zhoří. Přece jenom tohle je mercenary z armáda, takže... A jdou na výstudy. Tak už tam nelezete? Můžeš mi to vysvětlit, vole? Teď se ještě chytře toho točí. Jo, vy asi můžete přestat střílet teda, no. A já. Zase nejdou, můžeš mi to vysvětlit? Hele, počítač se zasekl. Advanced AI. Let's run like assholes. Jo jo. Jo no, shameful display je spíš tady toto, vole. Co se mi tady děje? Do ní. Hele, oni už konečně pochopili, že mají fakt vlez nahoru. Úspěch. Co to je žebřík? To už asi nepodhoří. Shaken, no tak už pro boha, ne? Vy se stáhněte nahoru. Ne, počkat. Takhle. Na balkón, jo, to je to se celkem sedí. Je to, oni stále nejsou schopní tady jako se rozhodnout, kam teda půjdou. To je celkem i vtipné, jako. No, Sons of Old. Yes! Jsme je drželi celou dobu. Ticho. Jo, vy už nemá... Jo, mají. No, pak tíhle nemají. Ale tíhle mají, tak šup. Střijete ho chodem sem. Hele, on začíná blíkat. Lul, ono, oh, jo, i mě to začíná. Jo. Ti nevím, kam běží. Sakra. Ale můžu jít proti tomu toto. Nám to nevadí. Tak jsou to skirmištři taky rozbité, ne, pro boha. Jo, vám došla munice. Tak do nich. Ještě něco tam vystřelte do nich. Ještě nějaké ztráty napáchejte. Šup. My se nevzdáme. Jdeme tam, vole. Voli, jdi mi tam, voli.
říkají, proč tady jsou vlastně palmy? A my se udržíme ještě chvilinku. Tím vlítnu dozad tady takhle. Ježišmarja, ten generál je zkušený. Megan Fried. Tady má schopnosti, ty bláho. The Fear. Let's do this. Jděte se, jak se tu drželi, chlapci. Frenzy. Takhle. Ano, no, tak se radil. Hej, dívejte se, kdo člověk blíkat. To možná i zbytečný, toto. A je to. Už něco zbylo? Jehle. Tady jednotka. Si děláš šlegrac. No nic, kavalérie, už mám pravost úkol. Hotovo, ne? Až se chudáci snaží ustupovat. Nejde jim to. Aha. Tak na to jsem zapomněl. Tak to počká, abych byl nerad, kdyby moje kavalery dostal takhle na budku. Tak počítači, co hodláš dělat? To, že já nehodlám jít ven. Si budu muset, co? Tak co myslíte, počítač udělá? Bude tady stát, no. Nebo se naopak rozjede proti této kavalerii? A nebo tady bude jezdit dokola? Myslím, že mi zlikvidoval jednotku, no. Ne, bude mi střílet, no jasně. Vy máte ještě munici, tak nahoru. Vy máte ještě munici, tak nahoru. Ty vypadní. Vy tam. Já počítači. Ty jsi vtipálek. Občas. To je škoda, tam nedostřelíš, sakra. No, a je to. Skoro. A musíš se nechat, že je celkem vtipné, jako. I když na druhou stranu se v téhle situaci byste chtěli dělat, že jo? To já bych ustoupil prostě jednoduše, no. Tože nic jiného se asi dělat ani nedá. Pokud teda vlastně vůbec může ustoupit, ale myslím si, že jo? Close victory, no já si myslím, že to bylo těsný jako svině. No dobře, pár mých jednotek dostal na budku. Ale zase na druhou stranu... Na jejich straně... Dostali na budku všichni, takže... To není ani 50-50. No a všichni jsou mrtví. Skoro. On to přežije. Ježíši Kriste.
No dobře, jo. Cože le? Likes Greeks. Hardgar, kde je Hardgar? Jo, ale tady musím investovat ty prachy v pele. Že Holy Tree. Toto. No když tam mám vlastně tady tohle, že jo. Tak můžeme se konečně pohnout. A my tam samozřejmě nedojdem. Jako na potvoru. No tak jako 2440 mužů proti 12. Jestli ztratím víc jak 5 mužů, tak jako... No proto 100%. Už jsem myslel. Nestratil jsem nikoho. No výborně. Jdeme na ně. Tady taky musím postavit něco. Postavíme toto. No tady je nedostatek jídla, takže... To dává jedině smysl. Proč nemůžu rekrutovat? Aha, tohle je plná armáda, jo. What the fuck? Tak ale zrušíme tyhle. Vezmeme tyhle. 35. Jo, to je asi tak stejný, že? A se ti lučišníci jsou. Jdeme na Arisu. Jo, chci říct na Atény. Surprise! Ježíš, to zase bude oprus. To zase bude tak těsná, vyrovnaná bitva. Jo, hele, je tady kavalerie, tak počkejte. Mám sice zkušenou. Ale já chci spíš plný počet teď, takže. Je, yeah, mercenary ten archers. Hustý. Dokonce veteránštího plity můžu mít. Dobře, takže... Tak. Přemýšlím, že z tohle udělám čistě helenistickou... helenistickou armádu. Takže ať je nějaká sranda. No ať je nějaká změna hlavně. Bum. Vím, že můj příjem nic moc teď, díky tomu, ale na to prdí pes. Tady prší, jo. Ale ta armáda už tu není. Jo, je. A umírá očividně. Jo, jasný, to všechno víme. Tady lidi už jsou trošku jako, že OK, no tak jo. Minus 4 jídla. Máme 2, aha. Jak to vypadá tady? Tady už jsou lidi celkem spokojení. Já tady dokonce keltové už jdou na... Tady nám to trošku hoří. Tady zautočíme. V Larise lidi nejsou moc nadšení, já se jim moc nedívím ani. Kolik je tam jídla? 7, to by šlo.
Potřebuji něco na změnu té kultury. Tak tenhle shrine asi, jak to tak vypadá. Tenhle shit nepotřebuji. A jak postavím, zainvestujeme v pele trošku. A jdem na to. Já chci totiž achievement. Tudududum, proto si to odbojuju sám. Útok. Naše helenistická armáda, bych to tak měl pojmenovat. Ne nějaký Etuna Slayers, ale Hellenistic Fist. Nebo... nic inteligentního mě nenapadá. Germanic Hellenistic Fist. Ne, to je blbý. Germanic Hoplites. Tak co je tady Akropole? Je tady Akropole, ty brďo. Hustý. Kudyma to povedem? Tudyma? Asi jo, čveče. Případně tudyma. Já si to dělám následovně. Tohle je pusté, tohle nikoho nezajímá. Hoplitejs! Ne, to nejsou Hoplitejs, tady jsou Hoplitejs. Zdravím. Tak. Druhá část. Tady je hlavní útok. Škodovnic. Jo, mám ještě. Tím co zde. Hopla. Hopla. Žebříky zavazí. A kavalerii asi necháme tady. Faja. Faja. A někdo mi volá. Dum dum du dum. Tak, vyřešeno. Dochodem, všimněte si, taková zajímavost, že, teda krom toho, že mi to hraje, že na té minimapě, že máte ty věžky v podstatě taky tečky, no, to je... Aha. Aha, no tak, co ty si chceš, tak klidně, no. Chudáci hoplití, oni netuší, co se na ně chystá. A to není fér, jak počítáš, víš, že jednotky musí stáhnout. Tak ještě udělám díru blíž té věžce, tam můžu proběhnout rychle. Mob, ty vole, mob. The walls are breached. Tady za chvilku taky. No. Jo. Si počkáme, až tam bude díra. Radši bez generála. Oh yes. A mob tady váha. Tady za chvilku taky. Oh,
No, hoplití bum. No ale teď kam s tím? Zkusme sem. Trefili jste něco? No snad to bude dobrý. Vidíte se, jak jde ta vlna. A zničíme jen tam i tady plot. My se před ním zastavili, no. Dobře, tak nic. Takže k čemu je jít bránou, že jo? Slingers. Tak jsme tu. Zaberte to, rychle. Proč nelezete nahoru? Because we are fucking stupid. Já už jdu nahoru, hura. Chyba si u Akropole, že ne, není. Je ten hlavní bod tady? Jenom proč je tady? Ne. Tady, jo tak, před Akropoli, jo tak, jo, dobrý. We have captured a tower. Úžasný. Tam to jde trošku hůř. Fakt? Aha. Aha. Operatives ready. By your command. Orders understood. Forward! Jich potřeba bochnout dozad. Když to zaberu, tak udělám, vezmu tu kávu. Ještě vy dostáváte celkem záhul teda, jak se dívám. Noho. Cože? Our hidden units have been discovered. Yours to command.
Citizen cavalry! Ready for orders! Ready and waiting! Riders! Yuppie. Ready! On the spot, glory! Citizen cavalry! Melee horsemen! We await your command! Ready and waiting! One of our units has used all its ammunition. Hoplitez! Tak jo, schválně si utečete koním, hňupy. Tady to dáváme. Jo, to jsem si nechtěl. A heleme se. Jo, ten mob hlavně nás zastaví. Tam půjde generál. Ještě mimochodem nemůžu zabrat. Na, tomu už neutečete, co? Mohli byste je konečně dát? Pro boha. What the fuck? Řešinu, co tam je, jo. Militia Hoplites. Swordmasters! No dobře. Mimochodem, nebyl tady někde ten generál? Jo. Doufám teda. We have captured a tower. Tam skoro jsme. Our hidden units have been discovered. No bože. Oh no! To je ještě kamhle do toho vletěla. Na mobu jsme si vylili zlost. Je vše, ne? No, ještě není. Missile warrior!
Base morale 359, hezký. Je to tam. Tak a prosím achievement. Šup. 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 Je to pravda, že tady ti to schytali jenom 6 kilů, tyjo, a skoro mrtvý. Erechtheus si moc dobře neporadil tady s invazí. Takhle, když si uvědomil, mu zapomněl ten achievement předchozí. Jo. Moje, na to doklušu. Achievement. Prostě ne. Mě prostě nedají. No nicméně ten achievement byl o tom, že jsem vyhrál bitvu v kampani a použil jsem přitom každou třídu pozemní jednotky, to znamená pěchotu na blízko, střeleckou pěchotu, střeleckou kavalerii, kavalerii na blízko a katapult. No dobře, ale pořád nechápu, proč jsem nedostal achievement za to, že jsem dobil Atény. To se schválně chci podívat teda, to mi vrtá hlavou. Doufám, že to vidíte ten Steam, jestli ne, tak si říkáte hm. Kde to tady bylo? Jo, tady. V bitvě si zaberte jedno z velkých měst starověku Řím, Atény, Kartágo nebo Alexandrii. No tak WTF? A tady je to, že jo, zaberte všechny během jedné kampaně. Tak jako nechápu, proč jsem zabral Atény. Možná ho dostanu, až začneme hru. Uvidíme. Přibyla tady jednotka, ale nevím která. Asi ti kreští střelci. Creed Archers. No, asi nemám prachy na nic, tak uvidíme, zkusíme dát další kolo. Chci achievement. Šup. Jo, mimochodem zabera... Ne, nezabrali to, furt je to moje. Ale... Já jsem... Je to tam, konečně. Už jsem ho dostal. Už jsem chtěl začít zuřit tady. Is there nothing else?
upřímně řečeno, to, že jsem přišel o to město, mi zase tak nevadí. Přesně řečeno, že ho dobili Etrusci. Epeiros, to mi vůbec nevadí. Důležitý je, že tam nejsou žádní rebelové nebo tak. Zbytek je bonus, navíc, milej. Jo, Marko, ani se teď musí stahovat, protože že jo, na ně utočí i Seny. Zkrátka Britové. Což, none of my business. Co dělám, že Kartágo? Athena gives wisdom and Ares gives Syrakus je, jo, beru. Beru, kluci. You have a good mind in your skull. Mám good mind. Jo, a teď se dívejte. Co to má být toto jako? Já se to uložím. Fakt jenom pro jistotu jako, protože... Headshot. Ti borci by ani nedokázali nikoho obklíčit, jo. Jej. Marachar. Atény, aha. No, docela dost jsme to postavili. Rules are rules. To je hezký. A jak to ustojím? Etruskovali, aha. Tak jo, Syrakus je, hele. Nedomluvíme se ještě na něčem? Syni mě nemají moc rádi, ale mě to nevadí. Syrakus, když nás milujete, hele. Vchod? Ne. A co defenzivní aliance, ne? Co military aliance, ne? Military access. A protože tam že potřebuji se dostat k Římanům, takže... Nabídnu vám 5000 necelých. A vidíš, vole. You are good man, my friend. A ještě jeden obchod. 2000. Jděte se, jak najednou se mnou mluví, jakože jo, noble people. Fuck off. Ty jeden, vole, helenistický. Kolik tady mám? Minus 12. Tak já se tam vrátím. A nebo půjdem na Navisos. Tady se postavíme něco. Je tady dost jídla? Jo, tak budu tady mít tohle, tak. Postavíme to. Když v Larice asi lidi nejsou moc šťastní. Tak jdem na Spartu. Bum. No dobře, ale jenom kvůli tomu, že jsou to Spartiani, který jsme ještě neviděli. To je jediný díl, proč tohle bitvu odehraju. Ale počkejte. Tohle mimochodem můžu zbořit. I když z Athén bych si mohl postavit takový rekrutovací místo zase. To je pravda, no. Dva jídla, no jak pro jistotu. To rozhodně zboříme. Tohle potom na něco přestavím. A Římaň už, jo jsou. A už jich tam moc není. Jdeme na to. Já chci vidět, že jo, tady Spear Wall a...
tak dále. To je poslední překážka na cestě za zničením Říma. Potom už se dostaneme na Sicílii a bude to v pohodě. No tak mají tam pretoriány, mají tam gladiátory. Mají tam, co to je Sosi, Equit... Je to, co mi netušil, že v tom je taky Garrison Army, jo. V těch pevnostkách. Nebude jim k ničemu, ale mají Garrison Army. Spear Brothers, jo. To je přece Spear Wall toto. Ukaž Spear Wall. Shield yourself! Aj, my friend, aj. Hele, Řím. Balista! Přesně tak. Abyste měli radost, tak mám na vybušné. Berserkers! To je hodně křivý, tyjo. Ne, prostě to tam takhle pošlete, no. Tak se toho nebojí. Enemy reinforcements approaching. What? Odkud? Leda, že tohle by byla ta Garrison Army, tady toto, a oni jako přicházejí na posily. Přijde někam do tohle blobu. Vidíte, jak je to nepřesný. Tak to bude asi Garrison Army bude tam přicházet. Přijďte do těch pretoriánů, prosím. Tam ani nedostanou, tyjo. Tak jo, můžete přestat střílet. Počkejte, vy taky můžete přestat střílet. Ale pretoriáni. 36 pretoriánů. Kde jsou? Jo, tady jsou. Toho ber sexy. No, Garrison Army. Netuši, co zde děje. Who do we honor? One of our units has gone berserk. Jaj. You have our spears!
šup, přicházíme tady o jednotku. A jsem si říkal, že jsem měl kavalerii. No, to by bylo. The enemy general is dead. Úžasný. Tak jo, nějaké ztráty byly. Uznejme. A druhou stranu byly hlavně díky mé neschopnosti. Takže to asi je pozitivní. Tak co, utečete? Koním, vole? Ha? Ne, že? Smůla Římaní. Papa. Bacha na tu věžku. Ta nám ubere víc. Tak jo, to bychom měli. No ta věžka je fakt nebezpečnější než ty leves. Co tu máme? Veteránští legionáři, velice. Prostě nějaký plebs. Tak. Tak budeme střídat až do těch. Je tam pošlu prostě berserkry a oni to rozsekají. Ještě tyhle. Hop. Hop. Vidíte, jak to udělá krásně? To udělá pasiku krásnou. Krásno pro mě, samozřejmě. Dobřka, tady jsou legionáři. Zůstaňte tady už. Maduvalo, nebo co? One of our units has used all its ammunition. Double back. Ballista! Germanic warriors! Swordmaster! Let's do this. Vulganer spears! Jo, jsem zapomněl, že tady je ta taktická mapa. Počkejte, ale ne zas takhle, jako jo. Zase to nepřehánějte už. Do legionářů ještě nepráskejte. Ne, jak to blíká. Já po bitvě. One of our units has gone berserk. Teď už je to fakt gust. Nikdo neunikne. Základní morálka 105, to je. Co to je? Jo. Jo, to jsou vlci, tyjo. A že to je jednotka. No, no. To víte, no. Římaní, no.
kdysi dávno slavný to, nechci říct klán, ale kdysi to slavná frakce, která dnes pouze trpí pod nájezdy krutých Germánů, kteří je drtí. A Řím nebyl postavený za den, to je pravda, no. Ani není, ani nebude zničený za den, ale trochu rychlej. Jo, ono je tady poblíž město, tak to byla Garrison Army, už to chápu. Je to zvolá prča, kdybych mohl najmout legionáře. Ne, jenom mercenary hoplites, škoda. To je zvolá prča, legionáře bych najmul. Boom, a je to naše. No tady ta druhá legie zavazí. Tak doufám, že nepřijdu o nějakou jednotku. Dobrý. Because Rome wasn't built in a day. Hey, hey, hey. No a teď asi teda Spartany vyřešíme, no. Tady to bude asi revoluce, ale já už jsem zažil horší věci. Než nějaká revolta. V současném Řecku a tak dále.